si myslíte o tom, že ve vládě pravděpodobně neusedne ani jedna žena? No, je to to, čeho jsme se obávali, o čem jsem mluvila už v neděli v televizi, že ženy budou v uvozovkách uklizeny v poslanecké sněmovně do pozic, které nemají žádné rozhodovací pravomoci a z kterých velmi těžko budou moci ovlivňovat jednotlivé politiky. Přitom ženy je víc jak polovina populace a mimochodem české ženy mají v průměru vyšší vzdělání než muži. Takže z pohledu personalistické je to skutečně velmi špatně, protože tady jaksi se nebude využívat celý potenciál té společnosti. A z dlouhodobých hledisek, kdy skutečně je potřeba vnímat všechny aspekty lidského života, kdy je potřeba vnímat potřeby celé té společnosti, je to skutečně velmi špatně. Pánové si vytvořili takovou partu kluků, kteří spolu mluví a ty ženy by jim tam asi překážely. Mrzí mě to, musím říct, že mě to mrzí.